Skočka odborný panel, důležitá součást národního semináře informačního vzdělávání. Zařazujeme vždy v tuto dobu, takže jsem moc ráda, že jsme se tady sešli takové nepočtu jak naživo, tak i online. Takže zdravím samozřejmě i kolegyně a kolegy, kteří nás sledují ze svých pracovišť, ze svých domů. My jsme ten letošní seminář zaměřili na středoškoláka, na mladého člověka, který se pohybuje v tom svém světě, ať online nebo offline, a samozřejmě se taky pohybuje v prostoru, kde se setkává s jinými lidmi, a určitě bychom byli rádi, aby se ta setkávání odehrávala také knihovně, protože je to součást našeho knihovnicko-informačně vzdělávacího setkání, ale samozřejmě část svého života, poměrně velkou, tráví stále tento človíček ve škole. Takže se nám tady krásně propojují všechny světy, ve kterém mladý člověk žije. A naším cílem a úkolem a možná i výzvou tady pro to společné setkání je to, abychom se snažili pojmenovat vlastně ta prostředí, ve kterých se pohybuje, a abychom se pokusili najít jednak pro toho človíčka ještě třeba nějaké další místo, kde by mu mohlo být dobře, a najít také třeba instituce, prostory, o kterých třeba nevíme, že můžou být tomu mladému člověku nějakým způsobem blízké, příjemné, funkční, a pro ty prostory třeba si pojmenovat nějaké společné aktivity, které bychom mohli mezi knihovnou, školou a dalšími organizacemi, které se věnují mladým lidem i dospělým, vytvářet. Takže mně přijde moc fajn, že to společenství panelistů, které jsme tady vytvořili, tak vlastně všechny ty světy propojuje. A to je ideální, a takhle by možná mělo fungovat nějaké to ministerstvo nebo nějaká ta platforma, na které bychom se rádi všichni podíleli, protože někdy to je tak, že těch platform je hodně a ty mosty mezi jednou a druhou jsou velmi dlouhé, nebo jsou takové krkolomné, zastaralé a nedá se po nich přejít. Tak já doufám, že po těch mostech se dnes bude dařit přejít, a jsem velmi ráda, že mezi námi mohli přivítat opravdu významné vzácné hosty. A já začnu asi představováním toho, kdo přijel z největší vzdálenosti. Já poprosím, aby se vždycky ten, kdo přijel, přihlásil. Takže pokud si to dobře myslí, tak z největší vzdálenosti přijela paní ředitelka, paní magistra Jana Linhartová, protože přijela až z Ústí nad Labem. Trávila čas dnešního brzkého rána ve vlaku, asi ano, autobuse. A jsem moc ráda, že ji tady můžeme přivítat. Je ředitelkou celé České vědecké knihovny Ústí nad Labem. Ale vlastně předtím, než přišla do této pozice před 5 lety, tak ještě seděla v ředitelském křesle základní školy. Dlouhá léta, vlastně 25 let byla učitelkou a zároveň také poté ředitelkou školy, takže svět knihovny a školy je něčím, co je jí blízké, a kvůli čemu jsem také ráda, že mezi nás přijela. Na současné době je členkou mezirezortní pracovní skupiny, která se snaží naplňovat memorandum o spolupráci knihoven a škol. O vznik memoranda se významným způsobem zasloužila, protože ho vytahovala z jednoho šuplíku do druhého a snažila se různé aktéry tady tohoto požádat, abychom s tím memorandem mohli opravdu začít pracovat. Takže svět knihovny, školy, si myslím, že je něco, co paní ředitelku baví, snaží se posouvat knihovnu směrem do toho našeho prostředí celoživotního učení a hledat pro její fungování nové příležitosti. Děkuju, že jsi na ně přijela. Já se omlouvám, že kdybych říkat, protože tak to mi to nebude úplně tak, jak by asi člověk chtěl. Takže to je první panelistka. No a půjdeme dál, tak já to možná vezmu tady. Sousedce. Vítám tady paní doktorku Kateřinu Valachovou, její jméno. Já jsem z Brna, takže já jsem na řadě. Já jsem z Brna, já jsem z Brna. Tak už to tak zůstane teď. To byla taková hlánka, taková bouda. V poslední době, kdo není z Brna, není Paní doktorka Valachová, její jméno si myslím, že vám představovat určitě nemusím. Významná politička česká, bývalá ministryně školství, mládeže a tělovýchovy, dlouhá léta také náměstkyně ministra pro oblasti třeba rovných příležitostí. Zabývá se vlastně i v současné době tím oblastí vzdělávání. Byť, jak jsem si teda vygooglila, tak v současné době je zajímá také oblast vlastně života handicapovaných lidí s poruchou Aspergerova syndromu lidí, prostě, kteří jsou autističtí, a pracuje jako vedoucí vlastně vědeckého
centra a organizace za sklem. Doufám, že to říkám dobře. A tohle je velmi důležitá oblast, kterou bychom tady rádi otevřeli, protože se jí dnes a včera jsme se jí vlastně také zabývali, protože žáci a studenti se specifickými potřebami vzdělávacími jsou pro nás významnou cílovou skupinou a myslím si, že i knihovna stále hledá cesty k těmto lidem, mladým, starším. A proto jsem moc ráda, že i tenhle ten aspekt vaší práce tady budeme moci dnes sdílet a doufám, že se dostane jedna zajímavá témata i z pozice našich posluchačů. Takže ještě jednou vítám paní doktorku Valachovou. Na kraji nikoli, ale zájem pozornosti, jinak to nešlo usadit, sedí paní magistra Veronika Fiedlerová, kterou také srdečně vítám, je absolventkou naší fakulty, můžu to tak říci. Pohybovala se v oblasti školství, vzdělávání, v současné době pracuje v Národním pedagogickém institutu, což je důležitá organizace, která má na starosti mimo jiné a možná především vzdělávání pedagogů, pedagogických pracovníků na všech možných úrovních různých systémových projektech. A paní magistra Fiedlerová právě v některých těchto systémových projektech se pohybuje. Jako konzultantka zajímá ji a zabývá se čtenářskou a matematickou gramotností a obecně gramotnostmi a pracuje například EDU síti, což je jeden z těch projektů, jedna z těch aktivit, která se zaměřuje do prostoru akčního plánování. To znamená, to jsou takové ty projekty, které směřují do jednotlivých krajů, do jednotlivých škol a to nás velmi zajímá, protože ta systémová úroveň to je jedna rovina, ale tak nás určitě zajímá, jak se s tím pracuje, tady se tématy na úrovni jednotlivých krajů, co se tam děje, jaké instituce, jaká podpora se tam vlastně vzdělávání dostává. Zároveň tohle téma řeší také České školní inspekci, takže je to spektrum široké. Takže děkuji za to, že jste přišla. Těšíme se na vaše sdílení. No a jako posledního jsem si nechala Zlatého Vánoce Jihomoravského kraje pro letní rok, kterým je pan magistr Marek Pernica, který ráda tady mezi námi vidím a to radši ho vidím a trošku lituji, že už nejsem ředitelka gymnázia, ze kterého pan učitel pochází, protože pokud bych jí byla, což jsem před 10 lety učinila tomu konec, tak bych byla velmi pyšná, že mám učitele, který má tohleto ocenění. Takže velmi ráda vás tady, pane učiteli, vítám a velmi mě bude zajímat, jak si moji studenti, které jsem opustila před 10 lety, vedou na gymnáziu Patříkovského, jak si vedou i kolegové. A samozřejmě vaše zkušenosti v práci s mladými lidmi jsou v té první linii, můžu-li to tak říci, protože opravdu jste tady učitelé základu společenských věd a zeměpisů, čili zase témata, která otvíráte, jsou určitě zásadní pro to, jak funguje mladý člověk v informační společnosti a budu moc zvědavá, co se dozvíme a jaké budeme moci sdílet i vaši reflexi toho, jak vypadá školní vzdělávání a přechod mezi tím formálním a neformálním vzděláváním z pozice vás. Zvůřkovského gymnáziálního učitá. Tak, tolik představili panelisty. Budeme procházet některá témata, která já jsem tak trošku panelistům naznačila, takže začneme tím středoškolákem, tou osobou, osůbkou, kterou si myslím, že všichni z nás byli. Se díváme se tady nejiné mladší, není. Takže bude téma první, jaký je vlastně ten současný mladý člověk mezi těmi 15 a 20 lety. Jak žije, co ho zajímá, v jakých světech se pohybuje anebo nepohybuje, co by ho zajímat mělo, mohlo, jestli jsou nějaká ústaví v jeho životě a jak tady v tomhle tom velkém spektru otázek, které jsou s mladým člověkem spojeny, vlastně může potom fungovat nějaká vzdělávací instituce. Takže to by byla taková první otázka, kterou bychom otevřeli, tento panel. A já bych se s ním obrátila, jestli budu právě na pana učitele Pernicu, jestli by nám otevřel ten svět toho středoškoláka a zkusil nám ho trošku popsat. A samozřejmě bude fajn, když i z vaší strany budou padat nějaké otázky, podněty od toho tady takhle společně. Takže prosím, jaký je tady ten současný mladý člověk? Já mám děkuji za slovo, že vlastně teď všichni vítám. Já učím tady na gymnáziu Pána Šikovského v Brně v Komíně, učím tam už několikátým rokem, předtím jsem ještě vyučoval na základní škole Husova v centru Brna, takže mám vlastně možnost porovnat a srovnat ty dva světy, takové ty dva platonské světy, jak jsem říkal včas.
Na tom gymnaziálním studiu učím jak vyšší ročníky, tak vyšší. To znamená, mám vlastně děti od 12 do 18, 19 let. To znamená, když vlastně nastupují do primy a já jsem potom jdu tu cestu životem těch 8 let, pokud to v kvartě se nerozhodnou z nich trošku jiný směr. Tak potom, když nacházíme se v kvintě a v sexe, se tím v Oktávě, tak musím říct, že asi největší změnu opravdu tady způsobila pandemie toho covidu. Ten středoškolák v době 2019-2020 byl poměrně jiný a nejvíc se změnila opravdu ta izolovanost. Ten žák, teďka ten student, co se vrátí a je o ročník o dva jinde, tak nejvíc s čím vlastně bojuje podle mého názoru motivace. On to, co vlastně jako nemá, nebo to, co ztrácí, to, co hledá, je vlastně on sám. Protože ta izolovanost, ta možnost nebo nemožnost se připojit na online výuku, nepřipojit, možnost tam být nebo nebýt, možnost nebýt s jejím spolužákem nebo být, tak je něco, co vlastně formovala tu jeho osobnost, utvářela vlastně jeho komunikační vědomosti, jeho schopnosti kooperovat, jeho vlastně možnosti vyhledávat informace, kriticky vlastně k ním přistupovat, přemýšlet nad nimi. On když byl tam vlastně sám, s těmi sluchátky, někdy na té kameře, někdy bez nich samozřejmě dál, když se na to vymezí, tak on tam byl sám někde v hozetom oceánu a občas tam někde slyšel nějaký SOS signál od učitele, od spolužáka, od kamaráda, ale to bylo hrozně málo. Takže potom my vlastně se vracíme a přijde nám ty žáky docela způsobu bezhradní a vlastně vracíte zpátky té škole, jako pomozte nám zase se naučit, se učit, pomozte nám. V poslední době, a to si myslím, že velmi jako dobře a doufám, že bude se hodně odrážet tady i právě od ostatních vlastně příspěvků, že hledají cesty, kde to vzdělání získat. A vlastně sami říkají, ta škola je jedna cesta, je to jedna možnost, ale ten covid a ta pandemie nám ukázala, že to vlastně je cesta pouze jedna. Takže neučte nás jenom vy tady, ale začněte nás prosím, a to je opravdu jako učit, rozdíly a možnosti a cesty jak jinak. My víme, že je virtuální svět, ten jsme popsali, ten jste nám ukázali, tam jsme zjistili, že to jde, ale zároveň jsme se vlastně dozvěděli o spoustě našich světů. A vy jste o nich nehovořili a byli jste prostě jako v tom světě izolované, tady je škola, dobře, tady je tady virtuální, ale najednou v tom fyzickém hmotném světě je více cest a více možností. Já jsem tady v škola aktuálně, je na 3.20 a my máme obrovskou moc ho popostrčit a dokonce si myslím, že ještě jako naučil ten covid je, že dost často může jít více cestami. A má vlastně on možnost o sobě rozhodovat sám, velký větší než třeba předtím. Tak to jsou významné myšlenky nebo významné reflexe, které určitě stojí za to ještě nějak doplnit. Tak se zeptám další panelist, tak jestli mají nějakou zkušenost nebo nějakou reflexi tady k tomuto, co by se dalo ještě připojit. No, jo. Určitě, paní kolegyně určitě nějaký doplní z Národního institutu, ale já si myslím, že takhle, ty poslední měsíce a roky pro mě byly hodně užitečné v tom, že jsem středoškoláky měla možnost poznat jakoby další nějaké roviny, které byly víc aktivní. Je to myslím, že z pohledu vlastně vyjadřování se středoškoláku veřejné mluvění, k tomu, co je trápí, vlastně vyjadřování se i aktivně k tomu, jak si představují vzdělávání, jo? Nebo do jaké míry jim vyhovuje třeba online vzdělávání, protože jsou zavřené školy. Pokud navážu na tu dobu covidovou, tak středoškoláci, dokonce víc než studenti vysokých škol, byli ti, kteří víc na vás vlastně komunikovali o tom, jak si představují, že ta škola má probíhat. To znamená, jak v době covidu, ale logicky, tak jak řekl kolega, se dostává potom i do těch otázek, jak má třeba vůbec vypadat vzdělávání nebo škola vůbec. A středoškoláci samozřejmě z dne na den byli vypnutí ve smyslu toho tradičního vzdělávání. Možná ta první reakce, když mohu tlumočit pocity, tak jak mě byly tlumočeny zase mě, jako poslankyni třeba ze strany České středoškolské unie nebo iniciativy Nebrzo nebo Národního parlamentu dítě a mládeže, tak možná napřed to bylo zajímavé, vlastně ocitnout se mimo ten regulovaný řízený prostor v školu, tak jak jsme zvyklí, uspořádání třídy, povinnosti a rozvrh. Ale vlastně čím déle se ta doba takhle prodlužovala, tak tím víc si vlastně uvědomili, že ten rozměr školy není jenom informační, znalostní a vědomostní, ale tam je širší rozměr.
sociální komunikace, přátelství, kamarádství, argumentace, protiargumentace, diskuze. A to přece jenom vlastně v tom onlineovém prostoru se ne úplně dá stoprocentně, řekla bych, zažít. A je to možná pokud už zpátky zase k tomu Platonovi a Sokratovi, možná dobře, že jsme na filozofické fakultě, aby jsme si připomněli, o čem vlastně vzdělávání ve skutečnosti je. A tohle samozřejmě potom zase bylo napakstveno s tím, že to, co napřed bylo fajn, a zkusit se třeba operativně propojit, vidět i učitele, jak se učí, to znamená v té rovině vlastně někoho, kdo také získává nové dovednosti. Získat třeba informace jinak, jo? Třeba video přednášky nebo ze zahraničí, kouknout se najednou, mít větší možnosti, jak se kouknout na něco třeba z jiných škol ze zahraničí, například. Tak v tom dalším horizontu, tak jak protože školy vlastně byly bohužel některé vypnuté do faktu, to znamenalo, že spíš potom nastoupila frustrace. Ale naše středoškoláci se nedali a někomu se to možná nelíbilo, mně se to líbilo, začali se víc ozývat a vlastně je paradoxem, že středoškoláci často byli ti, kteří jako první, dřív než kdokoliv jiný ve veřejném prostoru, chtěli vrátit tu školu zpátky. Ptali se, proč jsou školy zavřené, proč se třeba částečně nemůžeme vrátit, proč nemůžeme pracovat v menších skupinkách. Právě protože napadaly ty alternativy, jako jak by to šlo. Takže já jsem zažila naše středoškoláky a středoškoláčky akční, nebáli se mi to ani čeho, taky jsem teda viděla často, že si narazili nos u některých, ale taky, že se nedali. A to si myslím taky, že je ten přínos do budoucna víc mít odvážnější mladé lidi v tom, jako vyjadřovat se, jak má vzdělání vypadat. A mám radost, že jak pro učitele, tak pro studenty to možná znamenalo to, že to jsme pokládali za samozřejmost tu školu, která nám třeba někdy opravovala nebo jsme chtěli zmodernizovat. Tak tom, v té interakci, v té diskuzi, v té argumentaci, v tom, co prostě škola je školou, v té sociální komunikaci, tak že jsme si vlastně vypřáli zpátky a myslím si, že už se jen tak jednoduše školy nezavřou. Dobře, děkuji. Takže máme tady motivaci, ztráta motivace, nějakou potřebu otevřít své vzdělávací cesty, potřebu více o sobě dát vědět ve veřejném prostoru, pojmenovat za sebe jako ze středoškoláka hodnoty, které pro mě jsou důležité v tom učení a snažit se ty veřejné instituce vést přemýšlení vlastně o nás jako středoškolácích. Co ještě je důležité, co vás ještě k tomu napadá, že se děje, nebo jak ten středoškolák ještě na nás může působit, no, co nám ještě může vysílat, že nás on zajímá, že jako cílovka našich aktivit. Myslím, že paní ministra Fiedlerová taky nadávala. Já půjdu pak až ke konci. Já toho středoškoláka mám totiž doma. Já jsem chtěla navázat a určitě potvrdit, že školní praxe ukazuje to, že nebo zaznívá hlas středoškoláků, jsou mnohem víc slyšet. Teď nedávno třeba na konferenci Úspěch pro každého žáka dostali velký prostor a tam opravdu bylo, formulovali to, že oni nechtějí být už objektem nebo příjemcem toho vzdělávání. Oni chtějí být jeho aktérem, chtějí se na něm spolu podílet, chtějí ovlivňovat to, co a jak se budou učit. Ale zároveň bych tady ještě chtěla připomenout, to jsou ti středoškoláci, kteří teď mají více tu odvahu, mají tu zkušenost, jsou více slyšet, ale pak je tady poměrně široká skupina teens, o kterých kteří tuto motivaci nemají. Jsou to spíš mladí lidé, kteří nemají vzdělávací nějaké ambice, aspirace, předčasně odcházejí ze vzdělávání a o těchto příliš mnoho neslyšíme. Tento jejich hlas, oni nemají motivaci, důvod vlastně se k tomuto vyjadřovat a myslím si, že to je velmi důležitá skupina, která by nám neměla unikat. A jsou to velmi často také studenti nebo žáci, kteří mají jinou životní zkušenost i tu studijní zkušenost, protože nejsou to žáci elitních škol, gymnázií, středních odborných škol, ale jsou to žáci, kteří studují nebo se učí ve školách, na středních odborných školách bez maturity, v oborech bez maturity. A tam je ta situace poměrně odlišná od těch, který jejíž hlas je více slyšet, což je samozřejmě dobře. To je výborné a důležité, že to tady zmínila, protože my vlastně i včera i dnes jsme se
dotkli studentů, žáků, kteří žijí neúplně saturovaných třeba sociálních podmínkách a včerejší vlastně úvěr konference do neznamení paní Sofie Kulové z pedagogické fakulty sociální pedagožky, která se snažila nás vlastně také přijmět přemýšlení o tom, jak podpořit více stavit knihoven, ale i škol, děti, studenty, žáky, kteří jsou nějak nevýhodnění. A tím zkrátka ta životní cesta, ale překážky za něž nemůžou, ale pro které by třeba právě knihovna ve spolupráci se školou mohla být tím místem, kam by mohly směřovat jejich kroky a kde by mohlo být jim dobře. Takže určitě tohle je velké téma otevření na další diskuzi, ale na hledání třeba nějakých společných aktivit, projektů, jak podpořit právě tu sociální inkluzi i v tom neformálním vzdělávacím prostředí. Já můžu ještě poznámku, když tady byly zmíněny výslovně učiliště, nebo žáce a žákní učiliště. Já jsem to možná umyslně, nebo přirozeně jsem to nějak rozlišila, víte proč, protože vlastně ty iniciativy, co vznikaly během covidu, tak například ta iniciativa Nebrzo, ta opravdu propojila vlastně studenty jak gymnázií, tak studenty víceletých gymnázií, protože to je zase, jak bych řekla, kapitola sama pro sebe, a potom samozřejmě i žáky, žákní respektovat odlišnosti svých vzdělávacích cest i v tom, jak formulovali ty své stanoviska, jo, co se má gymnazistům v tom, aby se obnovila praktická výuka, protože samozřejmě chápeme, že na těch gymnáziích zkrátka většina, hlavně ve velkých městech, ty se přepli do online v úzovkách poměrně rychle a snadno. Nicméně u učilišť ta situace byla absolutně odlišná ve smyslu jakoby teda počtu online hodin. A z pragmatických důvodů, jestliže byly vypnuté školy, tak je jasný, že kuchař nemohl vařit, soustružník nemohl soustružit, klempíř nemohl jaksi vykonávat nebo učit se své dílo na střeše. A tohle vlastně ti studenti, dřív než dokoliv jiný, jako poměrně vlastně tu spravedlnost v tom, že ta něco jiného, že by se to měla narovnat a měla se ta praktická výuka odnovit dokonce rychleji, než bych řekla ta teoretická. Tak zase takovým zamyšlením pro nás, jak by říkala, dospělé univerzity, veřejné aktéry, že to byly první oni, kdo to formulovali. Smutný příběh je, že se na to upřímně řečeno přesto jasné formulování a tu zhodu těch mladých lidí pozapomnělo. A já bych vám moc ráda, kdyby právě ty iniciativy teď na našich univerzitách třeba vedly k tomu, že nějakou tu cestu, jak si doplnit tu vzdělanost, která opravdu byla poškozená během covidových let, tak jak tu šanci najít pro všechny ty vzdělávací cesty, a samozřejmě knihovny jsou jako síť, že bych řekla, jste všude. Konkurujete, řekla, základníma národní škola, tak určitě by to byla cesta. Děkujeme, děkujeme tady za ten výborný důležitý postřeh, vlastně sledovat i tu spoty společné otázky, které trápí naši mladou generaci. A my se tady vlastně bavíme o ten prvním století. A vlastně možná právě tady v té oblasti jsou ty cesty společné všech těch cílových skupin, všech těch středoškoláků, všech těch žáků, studentů, těch mladých lidí, těch 15 až 19 letech. Možná těch cest společných a těch zájmů je více, než si my třeba dokážeme i formulovat, když vidíme ty světy třeba přes ty jednotlivé školy více odlišné, než bychom možná mohli a měli. Ale zase tady máme to neformální vzdělávání, které je nám to a hledat spíše to společné. Paní ředitelce Linhartové, dejme slovo, říkala, že má doma středoškola, tak ne. Doufám, že nebudeme slyšet něco. Ne, nebudeme slyšet. Je to pubertačka atypická, ano, takže s maminkou ty zrovna jako moc nekomunikuje, protože jí vlastně... Což je ale zase také to, co nás zajímá. Což jako je, tak já se jí snažím rozmluvit nějak jinak, třeba přes tu starší dceru, takže ona teď vlastně tu starší dceru, která teď má už miminko, tak v vozovkách jako dělá hodnou tetu, takže když je v roli tety, tak je v pohodě, a když je v roli dcery, tak je to s ní horší. Ale k tomu, ona je na obchodní akademii, pak mám neteř, ta je na gymnáziu.
A pak máme ještě kamarády, kteří jsou jako na jiných školách a vlastně na hlavě takové hodně specifické v tom, že tam prostě u nás ta vzdělanost pak neprčí. Jo. Takže já myslím sama za sebe říct, že jako její posouzení té mé dcery je takové, že online výuka měla větší grády než ta výuka, která je teď skutečná. A řekla, víš, ty učitelé, když vysílali, tak nevěděli, kdo se na ně doma kouká. Tak fakt jako učili. Jo. A teď se na ně nikdo nekouká, tak už vás fakt neučí. Takže to jsou prostě... To jsou prostě její slova. A jako není to jenom její názor, ale teď už učí vlastně jako špatně, protože oni museli zkoušet při té online výuce jako všechno možný i nemožný, aby ty děti zaujali a podchytili. A teď už prostě na to, já si nemyslím, že nechtí, ale oni už na to teď nemají sílu. Možná, jo. Oni už jako jsou fakt vyčerpaní. Mm-hmm. A proto já prostě jako beru i tu jednu stranu, ale jako bývalá učitelka beru i tu druhou stranu a hledám ten důvod, proč to tak je. A strašně se mi líbí, že teď mi řekla, že je fajn, že můžou ty učitele něco nového naučit. Jo. Že vlastně oni předávají něco nového těm učitelům a dobrý učitel je za to pochválí. Musím říct, že úplně jako největší a nejlepší zkušenost se středoškolákama mám s klukama ze Sáblíkovic školy v Praze, s kterýma může i spolupracuje naše knihovna, s klukama vytváříme webovou aplikaci na databázi učebních pomůcek a ty kluci, když teď přišli k nám do knihovny, říkali, wow, co to je, to jsme v životě neviděli jako v knihovně takovýhle věci. Můžete mi půjčou knížky, já říkám půjčou, ale dole, no, jako mimo to, co se tady děje. Takže a můžeme sem přijet na exkurzi, my bychom vám tady vymyslili nějaké mašinky, autodráhy a tak. Takže vlastně zapojení i těch středoškoláků díky té online výuce jako do jiného systému vzdělávání, oni vlastně jako teď vymýšlí, co by mohli v těch knihovnách dělat, aby se ty knihovny ještě víc rozvinuly a vlastně dali takový ten podklad pro to celoživotní učení, pro ty, co je to baví. Stávají se z nich skvělí dobrovolníci. Nikdy jako je to nenapadlo, že by mohli dobrovolničit. A když se jako dobrovolníci chytnou, tak třeba tam sežnou i brigádu. Jo, takže se v podstatě jako, oni jako díky té covidové době pochopili, že naučit se učit vlastně jako je docela primát. A že to jde a že vlastně to, co se oni naučili, tak můžou teď jako vzájemně jako dávat do souladu s těmi svými učiteli a že to vlastně docela funguje. A o to více mi ještě líbí, že se do tady těchhle z těch aktivit zapojili i lidi z těch učilišť a z těch středních škol. Takže k nám teď chodí jako učit zedníci a tesaři jako s ručním nářetím pracovat a tak. Takže je to vlastně jako primá, že jako základkáře k nám chodí učit středoškoláci. Takže je to taky to skvělý propojení a vlastně si našli jako nějakou novou vizi právě jako přes tu knihovnu. Je fajn. Takže dovedeme si představit, že pustí na tohle pražské knihovně na koberci se staví z Malty nějaká zeď. Na dvorečku. Ne. To znamenalo velkou změnu pro hledání zase nových otázek týkajících se designování interiérů knihoven. Že na koberci bude Malta, tak nevím, no. Ale dobře. To, na takže koberečku. Takže zase zajímavá další témata. Mezigenerační učení. Vlastně na ruby tak trošku, že? Najednou ten žák, ten student má na to, aby něco dal tomu učitel, něco mu předával a teď ten učitel se s tím nějak srovnává, že ne pro všechny je to přirozené, nechat vlastně se učit mladšími, sami prostě učili nebo děláváme tak víme, že někteří nebo vůbec s tím mohou mít nějaké problémy. Na druhou stranu i taková ta pocit té zodpovědnosti, který toho mladého člověka vlastně posouvá, že dává mu příležitost podílet se na tom veřejném dění. A to zase může být velikánská otázka, co s tím tady s těmi velkými perspektivami toho mladého člověka, jak si s tím teda může poradit ta knihovna, jak s tím může pracovat ta škola ve chvíli, kdy zjišťujeme, že ti středoškoláci chtějí ten svůj vzdělávací prostor mít i mimo ty školní škály. Takže tady bych možná teď se přesunula vlastně na ten most mezi tou školou a knihovnou nebo nějakými dalšími institucemi, které můžou do toho života středoškoláka vstupovat a nabízet mu něco a zároveň třeba i po něm něco chtít. Že jsme zjistili, že po nich něco chtít můžeme a jsou to věci, které můžou být velmi užitečné, přínosné.
Takže jaké možnosti, možná zase začnu třeba od pana učitele Kalenici, jaké možnosti má třeba gymnázium, který působíte, pro to, aby dokázalo nabídnout těm svým studentům, žákům, cestu ven z té školy v rámci výuky. Aby vlastně řekl, ano, tak my se tady učíme, máme tady krásné gymnázium s mnoha příležitostmi se vzdělávat, ale existují ještě nějaké další instituce, se kterými byste mohli být v kontaktu, kde byste se mohli něco naučit? Tak já se vrátil k jednotlivým dvěma příspěvkům a vyvím dva body. Jeden byl právě ten vlastně učení se a potom vlastně, že se žák musí nakonec v průběhu do toho procesu naučit sám učit. A právě jsem se bavil, začal tomu zmiňoval, že ta škola není jediné legitimní prostředí. A potom druhá věc je ta, že je tam ta informační gramotnost a ta kompetentnost. Ať už já učím jednou předmět, tak vždy pracuji s jednou základní jako věcí, to jsou informace. A informace podle mě alfa a omega, a je to vlastně ten stavební prvek každé té výuky, každé té přestávky, každého formálního toho formálního vzdělávání. Protože to si vlastně vymýlujeme ten základ, co informace. To znamená, že přesně předat žáku by tu informaci, že ta škola není jediná, tak to se děje od první chvíle, kdy ten žák vlastně vstoupí. A jedno se vstoupí do učební zeměpisu, do jazykové učební, jestli to děje třeba v rámci českého jazyka. My máme obrovskou výhodu teďka v poslední době, že se vlastně přes ministerstvo uskutečňují programy tzv. Komunitní setkávání. Což je něco, kdy právě přesně je vymezená nějaká krátká časová dotace, nějaká finanční částka na to, aby právě škola uspořádá nějaké setkání. A je to právě o tom, aby se tam zapojili co nejvíce místní spolky, aby se tam vlastně propojila ta komunita té čtvrti, té městské části, o které vlastně pochází. Protože i ti studenti, co k nám třeba na gymnázium jezdí, tak jsou sice z Brna, jako my tady všichni, ale jsou samozřejmě z různých část, skoro všichni mají tady studenti. Ale to první bude u nás, takže u těch městských částí to vždycky prostě nějaké folklory, nějaké historie. Každé té části je nějaká třeba pobočka, třeba knihovny, že máme, nebo nějaká místní, lokální. My sami jsme hrozně rádi, že třeba naši studenti se aktivně zajímají o to, jaké ty pobočky tam jsou, kdo jaké třeba soutěží, výtvarení, nebo třeba veteráni se můžou zapojit. Tomhle je strašně super, že máme vlastně aktivní učitele, učitelky českého jazyka, kteří právě spolupracují i tady s Národním pedagogickým institutem a programem SIPO, kde jsou vlastně i v kontaktu a jsou vlastně členové metodických kabinetů a právě absolvují různá školení, různá workshopy. A v poslední době se hodně snažíme a spolupracujeme třeba tady právě s Českou fakultou na propojení té informační gramotnosti a toho běžného klasického vzdělávání se. To znamená, že je to hodně čistě komunitní setkávání u nás, jako jsou gymnázie, a to jako můžu doporučit, že je to o tom najít jednoho, dva nějaké aktivnější učitele nebo pracovníky té školy a jednoho, dva té knihovny a to prostředí, ty věci, ty aktivity, které můžou být od, řekněme, propojení nějaké vernisáže, nějaké výstavy k autorskému čtení, k přednesům nějaký básník, k prezentaci svých třeba ročníkových prací, k nějakému třeba rozhovoru pro bakalářské diplomové ročníkové práce. Něco, co u nás v té gymnaziální úrovni je typické, že musí člověk udělat nějaké výstupy. A jestli může si ty informace najít na škole, může si najít na internetu, ale mnohdy, že si skončí u zdrojů. A zdroj je právě ta knihovna. Je to ta komunita, kde on může se setkat s těmi pracovníky, oni mohou si ten systém uvedou do toho prostředí. A já třeba osobně, jestli můžu tady úplně svou zkušenost, tak já pocházím do malého města, z Dolních Komíních, 25 km na jeho západ od Brna. A mě třeba vzdělávací soustavy hrozně chybělo to, že mi vlastně nikdo tu školu, jako barok knihovnu, nepředstavil, de facto mi tam nezavedl to prostředí a de facto to bylo něco, na co jsem zároveň z počátku třeba i jako strach, co se tam vlastně ode mě chce, co tam vlastně mám zažívat, jak to tam vlastně mám působit. Jo? Mám doma, musím se mě nějak strach, jak to je nějaký zdroj, teď jako pracuji s ním, jaký mám testovat, je to zdroj, můžu ho použít, nemůžu. Čili něco, co my právě říkáme těm žákům, že toho všechno tomu tak nemá sloužit, to vám se nevětšuje, my tomu jsou v podstatě sítě, a vy tam ani nemusíte jít na náš pokyn. Budova tady je vystavená úplně stejně jako naše. A stejně jako byste našli cestu k nám do školy, tak prostě najdete. Vy jste řekl, a je to to, co si vnímám, tady rádi slyší. Byť samozřejmě zase na druhou stranu to, že vás nikdo nezavedl do knihovny,
blízku člověk, který knihu vnímal jako důležitou součást toho celoživotního učení. A zase i naše strana tady společná je takových lidí, aby bylo něco nejméně, čili tady ty osvětové a odborné panely jsou i k tomu, abychom se vlastně zamýšleli nad tím, že stále jsou místa, kde knihovna není vnímána jako prostor, který by mohl být pro toho žáka, toho studenta něčím zajímavý a přínosný. Komunitní setkávání, tam zaznělo to, mezi, to místně zakotvené učení, to znamená vzdělávat se na tom prostředí, které mě utváří a snažit se to potom propojovat s tím, co získávám ve škole. Tam je zajímavá myšlenka a určitě si myslím, že taková setkávání může mít velký význam. Takže zase několik témat jsme tady otevřeli. Knihovna vystupuje jako tedy partner školy, myslím si, že to z vašich ústavů si vyplývá a zároveň teda otevíráte těm žákům cestu do toho prostoru mimo školu, do obce, různých aktérů, kteří prostoru aktérů, kteří utvářejí život té městské části, tady je konkrétně teda komunitní a do dalších prostorů. Jaké další možnosti, které máme z hlediska těch cest? Kam můžou ještě vést cesty ze školy, středoškoláka? Co jim ještě můžeme nabídnout? Tak možná poprosím o nějaké další zkušenosti nebo náměty z našich prostor pracovních, profesních. No, my bychom to teda zaměřili na středoškoláka. Zkusme zůstat u toho mladé středoškoláka. Určitě jakoby výhoda knihoven jakoby obrovská je ta, že mají velice hustou síť na celém území republiky a navíc mají kvalifikované, formálně kvalifikované firmy, jako skutečně vzdělaných lidí. Kdybyste hledali jakoby nějakou jinou takovou síť, tak byste, nevím, co byste nalezli, možná síť lékařů, síť učitelů. Kdyby tady bylo ministerstvo financí, tak by se pochvalovali, že to je zdaleka nejlevnější síť. Nejhustší, nejvzdělanější a nejlevnější. Takže otázka zní. Protože to teda vezmu ekonomicky, mám včetně ekonomku, já mám totiž taky akademie zahraničního obchodu, já to nejste. Tak, co je to výhoda s ministerstvem financí vyjednávat, mít nějaké znalosti? Tak, otázka zní, proč není ta síť využitá, protože vlastně se dá říct, co tomu brání. A přiznám se, že pokud vlastně právě kolega nakousil, že ta středoškola nebo i učitel středoškolský vlastně i tady dokonce u nás nemá jakoby přímo takhle tu cestu, podívej se, tady ta knihovna Moravská zemská, že je úžasná, nebo knihovna Jiří Romána. Tak já to se doplnit, že mám děti 8 a 12 let, že zajímavé je, že na těch základních školách to funguje. Jo? Tam funguje pořád to, co jsme zažili my jako generace, že opravdu jako je návštěva knihovny a mají možnost dostat tu kartičku navštěvovací a máme noc s Andersenem vlastně na školách těch základních, takže zajímavé je, že to funguje. Takže tady možná i zpětná vazba ke všem našim úžasným knihovnám, aby se nebáli vlastně dělat ten krok dál do toho středoškolského prostoru. Protože pokud jsem třeba měla možnost nedávno teď navštívit Moravskou zemskou knihovnu, ale i vědeckou knihovnu vlastně paní kolegyně vlastně v Ústí nad Labem, skutečně to, co tam lze nalézt, je mnoho víc a mnoho víc vrstev, než jak se to pamatuju, když jsem taky jako na základní škole navštívila tu knihovničku, všechny nálepky jsem si tam učila, všechno jsem přečetla. Musím říct, že jsem byla trošku zklamaná a pravděpodobně jsem měla takovou zpětnou vazbu jako máma, že teda se snažím jako nějak ničit asi vzdělanostně svý děti, protože když jsem byla na návštěvě v té vědecké knihovně Ústí nad Labem, tak jsem se ptala, co jako děti čtou teď, jo, mě to zajímalo. Jo, protože samozřejmě svým dcerám nutím, jako jo, to si přečti, to je jako tesá, byla, jo, řekl on, proč to nečteš ještě, jo. Já to právě nebaví, jo, prostě. A tak bohužel teda z hůzou jsem se od našich skvělých jako dozvěděla, že jako nejvíc čtený jsou ty nějaké ty dobrodružství deník Málo poserou. Deník Málo poserou, když jste si to přičetli, jo, tam vůbec není nic spisovit, tak jde, jo. Takže jako samozřejmě, já to takhle jako by tady trošku přehrávám proto, že i já, byť vím něco o těch systémech, přistupuji k ním samozřejmě s nějakou mírou informací a profesionálně, tak i samozřejmě já jako máma, nakonec mě to, že pohltí ta moje zkušenost, jo, vzdělávací a teď to konfrontuju vlastně a trošku jako brání tomu dítěti, taky se dělá to svoje poznání. Takže určitě, že to tady nezaznělo, získat jakékoliv vzdělanosti, ale získat právě užívání neformálního vzdělávání. My potřebujeme, aby tomu dobře rozuměli rodiče, aby nám v tom jakoby pomohli.
aby víc četli. Já sama musím říct, že nečtu tak, bych tam, nebo nečetla jsem tak, jak bych si přála, trochu jsem šmidlovala s těma audio, to je dobrá věc, jo. se to dá jako probrat, jo, aby to bylo teda podle vás dostatečně kvalitní. Nicméně jako určitě zajistka toho porozumění toho textu, já se setkám s tím, že byť moje děti samozřejmě čtou, četli, tak já se setkám s tím, že vlastně třeba najednou mluvíme a oni nerozumí nějakýmu jakoby sousloví, skutečně, který já říkám, to není možný, jako, to je běžná věc, takže určitě bych chtěla nejen k vám, ale pokud nás ještě další sledují online, jako vyzvat jakoby mámy, táty, prostě rodiče, aby opravdu nepodceňovali tak, že ta banální věc, možná se někomu zdá, jako je opravdu číst si, povídat si vlastně o těch příbězích, nebo si i povídat jenom o tom, co jsme zažili, jako, protože z hlediska toho porozumění to a zavnímání toho jazyka je to klíčové podle mě pro neformální vzdělávání. A co se týká knihovna, kromě toho teda tohoto klenotu nevyužitého, tak já samozřejmě v neformální vzdělávání jsem vždycky podporovala a jsem ráda, že trošku se to propojilo jako ministerstvo školství, ministerstvo kultury, nejenom skrze to memorandum o knihovnách, ale i skrze Národní památkový ústav, protože jsme dělali vlastně od roku 2016 velmi úspěšně, to dotýkám, a vyšel excelentně, já jsem to celá vím, pilotní projekt, pilotní ověřování spolupráce škol a některých našich kulturních a národních kulturních památek, jo, ve smyslu edukačních programů, jo, aby opravdu školy jeli, ne, že se budou říkat něco o druhé světové válce, ale pojedu do Terezína, jo, nebo pro Ledic, jo, nebo pro na Karlštejn, jo, a tam budou ve spolupráci nejen s učiteli, ale s tamními odborníky, kteří dokázali udělat úžasný edukační programy, které jsou samozřejmě zajistit ty edukace, protože zase někde jinde, jo, protože máme samozřejmě skvělou dějepisářku, ale když narazí na fanatika na Karlštejně, který nedělá nic jiné než Karlštejn, těžko by mohla konkurovat. takže opravdu to propojování funguje, ten pilot vznikl na objednávku vlastně z toho terénu, z toho propojování té kultury a školství. A já bych byla ráda, kdyby se nám podařilo a myslím si, že stávající minister kultury by nás ještě podpořil, tak líbilo by se mně, kdyby zkrátka vzniklo systémové financování právě tady toho propojování, protože to si budeme nalhávat, my tady to namyslíme rychle, možná i ti ministři to jednou do toho to taky namyslí rychle, ale to je skoroskopá na financování, ale to propojení třeba znamená ty památky a učení přímo uvnitř těch památek, tam, kde se to stalo, tam, kde se něco udávalo, tak je úžasný a kdyby se nám podařilo do budoucna vlastně z toho udělat obsah toho vzdělávání, aby každá škola měla jistotu, že to ty děti zažijou, tak by to bylo super. A navíc to funguje. Je to vyzkoušeno. To je určitě jedna z možností, které může omluvou oslovit i knihovny, protože my vlastně máme také za sebou už nějaké malé nebo větší projekty, kde se snažili propojovat tyhle světy. Ani ředitelka Lizmatová měla vlastně mít na mě projekt Víc je přečtený, znamená propojování škol, muzeí, knihové, takový projekt, který jsem měla na starosti já, tak tam bylo v učebnici příznačně pojmenovala vlastně zase nabídnout tomu žáku prostoru té knihovně, aby tam něco zažila. Zažil setkání s tou knihou vlastně s příběhem, že? S nějakou emocí, kterou třeba musí vyzažívat hodně v té škole. Dobře, takže vlastně tady vidíme, že z té knihovny se opravdu může teda stát i nějaký partner, ale je dobré si uvědomovat, že tam máme i ty rodiče a tu edukaci vlastně zaměřovat vlastně na těm rodičům. Což je pravda, že to si myslím, že může být problém z pozice školy, když chce nějakým velkým tématem ty rodiče osnovit. Myslím si, že jedním z takových témat je třeba informační bezpečnost, už ji tady máme dlouho, že jako téma. A když bychom se podívali, kolik aktivit školy vyvinuli pro rodiče, tak jich bylo obrovské množství. Ale kdybychom měli možnost vidět prezenční listiny z těch aktivit, pokud by se nějaké dělali, tak těch rodičů se tam účastní hrozně málo. A teď je otázka, proč tomu tak je? Nemají zájem nebo nemají potřebu, nebo si neuvědomují, že je to téma, které toto dítě je klíčové z hlediska jeho bezpečí v internetovém prostoru, z hlediska nějakých latentních problémů, které jsou nevím, duševním zdravím. Čili tady jsou vlastně otázky, které se můžou stát i důležitými pro určitý knihovníky. Proč se nám nedaří třeba oslovovat některé cílové skupiny?
jakou roli teda tam může ten rodič hrát, jak ho oslovit, jakým aktivitám, jak je designovat, aby tato čtení a práce s informacemi třeba probíhala v nějakých zajímavých prostorech, zajímavých, dejme tomu, designovaných lekcích. Takže určitě téma důležité, píšu si to tady a pracovat s rodiči. Já bych teda navázala v tomto, kdyby se tady trošku jsem jak na trní. Určitě, protože vlastně to téma rodičů je určitě velmi podstatné a důležité, ale asi úplně už potom nehraje tu kýženou roli v tom věku, o kterém se třeba bavíme. Vy s paní kolegyně, dcera se baví na něj vrstevnicky blížší starší dcerou, takže tam možná to už úplně nefunguje. Já bych se jenom ještě zúžila tu skupinu těch středoškoláků, o které jste mluvila, na ty opět a znovu, já možná v tom budu takový kolovrátek, ale na ty takzvaně nestudijně zaměřené. Jo, jenom bych připomněla dvě čísla, domluvím si, nechci unavovat, ale výsledky mezinárodního šetření PISA, to nás té gramotnosti mluví poměrně jako jasně a neúplně přizvěle právě pro tyto žáky, na který bychom neměli zapomínat. 21% našich 15-letých žáků napříč těmi druhý škol nedosáhne ani druhé, což je ta základní úroveň v tom hodnocení PISA. Což určitě si můžete potom, nebo vy to určitě znáte, ale pokud se podíváme na to, co dokáže žák na té první úrovni, tak je opravdu jako v těch 14 dovednostech velmi jako handicapován až i pro ten běžný život, pro to základní porozumění. A z těchto 21% je téměř polovina právě v těch učňovských oborech. Jo? Je to zhruba 44%, abych byla přesnější, že téměř polovina z nich. A to jsou vlastně mladí lidé, kteří prostě knihu, čtení, to vůbec nepatří do jejich životního jako prostoru uvažování. Je to pro ně zdroj spíš nějaké frustrující vzpomínky ze základní školy, že jo? Tam v kontextu, jako jak se nabalují ty nebo kumulují ty negativní jevy, tak určitě to není ten tahák na tu knihovnu. Zároveň jsou to dost často tedy děti nebo žáci z nevýhodněného prostředí, takže ani ta rodina, že tam je poměrně nízká ambice těch rodičů ke vzdělávání a tak dále. Ale zároveň si myslím, že je na tom velmi pozitivního a co by knihovny. Nevím, kdo lépe to umí nabídnout, kdo má větší potenciál pro to. Protože tito lidé, nebo tito mladí lidé, oni jsou velmi často, ano, jsou nějakým způsobem znevýhodnění, neradi čtou. Ty jejich 14. dovednosti jsou pro ně spíš jako mají prostě nějakým způsobem je limitují. Ale jsou to dost často lidi manuálně zručí, lidi, co chtějí něco umět, umět se postavit k práci, vyrábět a zároveň oni vlastně na těch svých školách, tak jak je vlastně to koncipováno, to vzdělávání, tak tam ten všeobecný základ, přístup k jazykovému vzdělávání, přístup k digitálním technologiím, to všechno je něco, co, myslím, že o tom právě paní doktorka Dalová včera mluvila, jak je pro ně až jako příležitost mít třeba v roce čtečku, protože k tomu nemají přístup standardně. Nebo jste tady mluvili, že o tom jazykovém vzdělávání v tom neformálním prostředí. To si myslím je tak vzhledem k té hodinové dotaci, že, která na těch učebních oborech je vůbec celkově věnována jako tomu všeobecnému vzdělávání. Tak tady si myslím, že je opravdu to, že jsou manuálně zručí, to, že je baví tady ta práce, to, že chtějí něco umět, mnohdy oni potřebují nebo chtějí, musí vlastně jít do tohohle segmentu, protože potřebují se osamostatnit, potřebují si brzo vydělávat peníze, potřebují si nějakým způsobem postavit na vlastní nohy. Teď tady mám pocit, že je velká příležitost, že knihovny prostě toto dokážou, mají a je to ten tahák, je to ta. Nejsou to ty knihy, ale tohle ostatní všechno určitě. Dobře, čili nějaký ten kompetenční rámec, že by knihovna mohla vlastně být nějakou tou součástí pro jejich žití, těch 15, 16, 17, pro nějaké ty kompetence, které jsou spojené s porozuměním, třeba sdělením. A teď už se můžeme bavit o nějakých tématech, která
souvisí s tou naší odborností. Bavíme se o dokumentové gramotnosti, bavíme se vlastně o mediální gramotnosti, informační gramotnosti, bavíme se o tom propojování tady těch kompetenčních rámců, které vedou toho člověka k tomu, že je schopen žít v té náročné informační přenosné společnosti a najít si tam to své místo, byť může být tento člověček na začátku té cesty opravdu marginalizovat, byť tím svým sociálním zázemím nebo i nějakým handicapem, nějakou prostě nedobrou situaci, která se mu stala. Já, ani já, potom se jenom ještě se zmíním k tomu všemu. Já si myslím, že to je jako neskutečná pravda a důležité pro mě celá zásadní mít právě v knihovně, učící knihovníky. Protože ve spoustě knihoven jsou ty tradiční knihovníci, co tam přišli proto, aby půjčovali knihy. A dneska už vlastně to půjčování těch knih je záležitost, kterou zanedlouho nahradí knihoboxy a vracečky a podobné jiné věci. A ono se zcela jako musí změnit to zajišťování těch lidí v těch knihovnách. Jako musí se zcela změnit pozice v knihovnách. My tam teď potřebujeme ajťáky, my tam teď potřebujeme ty zruční mechaniky, my tam teď potřebujeme lidi, co třeba mluví o tvůrčí psaní a co umí vlastně tu knihovnu přiblížit těm lidem, co nečtou úplně jiným způsobem. My tam potřebujeme herce, my tam potřebujeme muzikanty, no, my tam potřebujeme opravdu jako naprosto jako jiný bytosti, než tam teď jsou. A pokud ty bytosti my tam teď máme, a já jsem za to strašně ráda, tak oni musí mít chuť se teď změnit a makat na sobě. Jo, takže pro nás, pro knihovníky, je teď zcela zásadní. Já už nejsem ten tradiční knihovník, který půjčuje knihy. Umím to, ale co teď můžu dělat jinýho? A oni teď musí jako vlastně podchytit to, co ty jiné lidi naši chtějí. A já třeba tam mám skvělou Američanku, za kterou chodili prostě puberťáci, se pokecat v angličtině nebo ve španělštině a prostě ten jazyk se najednou neskutečně v té škole zlepšili a chodí tam jako za ní a přitom jako na sobě makají, vůbec si to neuvědomují. Mám tam skvělýho ajťáka, trošku švihlýho, ale ten prostě umí tak jako na sebe nalákat prostě lidi, malýho muzikanta, který prostě tam má ty děcka, který nemůžou chodit do zušky, protože prostě na to doma nemají. Tak jsme tam nakoupili bubny, klavíra, hudební nástroje a on tam s nima dělá večerní show, jo. Prostě jako utváří si s dětskama třeba ze zvláštní školy i kapelu, jo. A ty děti tam vlastně chodějí za tímhle s těma věcma. Já si myslím, že tam pak budou krásně pro ty děti, které třeba nedokončí to středoškolské vzdělání, tak podle mě tam časem budou vznikat takový ty rekvalifikační kurzy, na pozice, které dneska nejsou, ale v té knihovně můžou vzniknout. Jo. Takže i spolupráce s úřadem práce, s ministerstvem práce a sociálních věcí a to všechno, co se děje v knihovnách, a jestli je to divadlo, jestli je to malířina, prostě děti si tam chodí natáčet audioknihy, natáčet spoty do audiostudia, které tam máme. Takže jako opravdu jako těch možností je strašně moc. A já, když jsem nastupala do knihovny, tak jsem říkala, co tam vlastně budu dělat. A když jsem teď jako zjistila to všechno, tak knihovna může dělat. Je to prostě neskutečná instituce, do které se nikdo nemusí bát přijít, protože to není škola. Jo. To je bezpečný prostor, kde můžou mít dva, tři lidi jen si tak pokecat, nebo prostě zahrát, nebo pustit přesně tu autodráhu, nebo si něco vyrobit na 3D tiskárně, nebo na termolisu a podobně, nebo si tvořit nějaký skvělý plakát a si z toho ještě udělat výstavu, natočit nebo napsat si středoškoláci, teď jako zjistili, že tam můžou napsat svůj nějaký komiks, který si tam kompletně vydají, protože knihovna je i malý nakladatelství. Takže vlastně my k tomu čtenářství potřebujeme dostat jinak, přes ty chytrý zařízení, přes ty mobily a přes ty počítače. Je vlastně zase dostaneme zpátky tam, kde chceme mít, ale nesmíme to dělat někdy násilnou formou, musí na to přijít oni sami, že by to měli chtít. No a tady se nabízí teď otázka, která vlastně bude jedna z posledních, protože ten čas letí neúprostně. Pan ředitel tady představil vlastně nějakou svoji realitu z té knihovny, kterou samozřejmě vytváří jako klíčový aktér té instituce, ale máme tady aktér zástupce různých jiných institucí, tak já bych se chtěla teď zeptat, jak podle vás by měla vypadat nějaká užitečná, nechci říct ideální, spíše užitečná služba knihovny pro
takovou skupinu středoškoláků, mladých lidí, dospělých mladých lidí, se kterou vy se setkáváte, nebo v jejich kontextu se odehrává vaše práce. Existuje nějaká taková služba, kterou byste uvítali, nebo si myslíte, že by mohla tomu mladému člověku být nějak užitečná pro něj, ale třeba i pro vás, a pro vás máme s tím žákem a vám je nějaká třeba silnější. Jako takovou službu. Vlastně máme tady hodně učících knihovníků, převážnou většinu. Takže ta otázka směřuje vlastně v jejich zájmu o to, co tady takhle, jste potřebovali. Když se bavíme o těch středoškolácích, jakoby, to znamená jakoby 15, 18, 15, 19, tak ono totiž my to musíme rozdělit, jo. Jmenu to teďka trošku na vrlák kolegyně z Národního pedagogického institutu. Jedna věc je, co měnit, aby vlastně ten budoucí středoškolák prostě vypadal jinak. To je jedna věc, co samozřejmě souvisí s tou základní školou a vlastně s těma dalšíma aktérama vzdělanosti a neformální vzdělávání. A pak druhá věc je, co se stávajícími středoškoláky, pokud mají vlastně už samozřejmě nějakou cestu za sebou a teď by potřebovali podpořit té vzdělanosti a jak je atraktivnit to místo. To je jako ta druhá skupina. Blbý je, že vždycky, když honíte dva zajíce a víc, tak máte problém. ale když se zase středí vlastně na ty stávající středoškoláky, tak teď budu upřímná. Jako, já se docela jakoby pohodu v těch systémech, jak sociální systém, zdravotní systém, vzdělávacím systém, právním systém, legislativním, finančním, takže myslím si, že mám nějakou jakoby systémovou znalost, jak ty systémy fungují, nebo naopak nefungují. A na rovinu šáníme si všichni do svědomí, jestli jste opravdu ve svém okolí zaregistrovali nějakou fakt jako sexy nabídku knihovny. Pojďte směrem třeba k učilištím, jo? Pojďte sem, přijďte sem se svýma žákama a tady je prostě skvělý bezpečný prostor pro to, abyste se našli, každý má nějaký nadání, nějaký malý, větší, jo? Každý má něco, co by třeba si chtěl zkusit nebo rozvinout. O čem se třeba bojí i těm nejbližším říct, že měl tu příležitost, jo? Nebo v té soutěživé třídě, vždycky je soutěživá třída, jak se nám to vybíralo, ne, nějaká soutěživá, vždycky ta přirozenost jakoby lidí, tak třeba to nechce se úplně otevřít, ale tak zase, jo? Řekněme si, jako, nalijme si čistá víno, jestli takovou nabídku se zaregistrovat. Já ne, jo. Většinou, a upřímně přišlo mnohem víc než středoškoláci samotní, jo, gymnazisti, víceletí gymnazisti, žáci se učili, učni, tak my mnohem víc totiž než oni samotní rozlišujeme, jo, jako, takže já třeba si myslím, že úplně praktická věc by byla se zamyslet hluboce a říct, jak vlastně ten prostor popsat, jak ho nabídnout a tak, jak komunikuju s učni, ale i s řediteli učilišť, tak prostě je tam spousta věcí, které byste koukali, jako co opravdu ti žáci jako prostě umí. Oni třeba hrozně rádi soutěží v soutěžích. Ale ministerstvo dlouhodobě, jednoduchám je, vlastně podporuje zejména vlastně Pythagoriáru, Blomickou olympiádu, Kolkana, jo, ale jako vůbec nejsou systémový dlouhodobý peníze třeba, aby se utkali v tom té své zkušenosti, nadání, šikovnosti, designérky, kadeřnice, jo, jsou samozřejmě, vždycky jsou pozitivní ostrůvky deviace, jo, takže samozřejmě znám spoustu jakoby festivalů, který jako takhle probíhá, je to úžasný, jo, co ti naši vlastně žáci jako na těch učilištích dovedou, ale všichni mistři, ale i učitelé na učilištích se stěžují, že oni samozřejmě nepřekonávají jenom to, aby to dítě se vzdělávalo v těch dovednostech, znalostech, vědomostech. Oni dost často překonávají to, že nemají dostatečné znalosti z té základní školy, takže to vlastně dohání, aby mohli stavět tu pyramidu dál. A zároveň nemají vždycky, nebo spíš bohužel většinově, tu podporu toho rodinného zázemí. Jo? A často vlastně nahrazují i to. Jo? Takže je to jeden učitel nebo mistr, ale má tři úkoly. Takže to je zase, jo? Když máte těch víc zájemců. Takže určitě bych moc podpořila třeba takovou tu nabídku, víc sex nabídku, směrem vlastně učiště nebo odborným školám. Nebát se ji udělat a budete asi překvapení, co se bude dít. Jo? Protože já jsem dost ráda a dělám to doteď na třeba nějakých besedách s gymnazisty, je někdy trápím a říkám jim, že analytická matematice možná mají větší mezery než zase někteří šikovní
žáci a žákyně, jo, na odborných školách. Takže určitě samozřejmě zájemné obohatit, ale myslím, že bychom měli začít tím udělat konkrétně na výtku. Já se ráda zúčastním. Pracovně, právně, paragrafové, co prostě vím, tak děkujeme. Přidám. Děkujeme. Takže komunikace, nějaká ta advokacie, my to tomu tak vlastně říkáme knihovní, to znamená schopnost dobře oslovit cílovku, s dobrými výrazy, dobrými tady. To je dobrý, to měl být advokacie, to má rádi. Ano, ano. Děkujeme, takže určitě tady dáme tyhle ty podněty. To jsme se já bych ještě dělala rozšiřující právě námět, který by na to velmi dobře nasedal. Bylo to tady i zmíněno vlastně, jak chodí školy do knihoven a my bychom asi měli chodit oběma, obou směry. Takže teď myslím, kolegyně Košatková, že získala cenu v nadace České spořitelně za něco velmi podobného, co chci popsat. A to je být jako do toho terénu. A vy jako učící knihovníci vlastně zažít to prostředí v těch školách, ale i třeba v tom rodinném zázemí nebo v tom prostředí, o které stojíme, domluví. A vlastně rozšířena si ty takzvané sociální nebo sociálně didaktické kompetence tím, že vlastně poznávám to prostředí. A já jsem už mnohokrát o tom přemýšlela, vím, že jsme o tom i s paní doktorkou Mazáčevou vedli před covidem nějaké hovory, pak prostě si ze škol staly skleněné domy a nějakým způsobem se to možná někde zatahují do lety, ale pořád je tam dost vidět. A já mám takovou prostě představu, tak jak fungují tandemově čtenářské kluby, je to vlastně taková ta jako velmi dobrá praxe, čtenářské kluby na základních školách, pedagog té dané školy a knihovník. Velmi dobře to funguje, to opravdu pro ty znevýhodněné, ale i zvýhodněné, nezáleží na tom, jak to velmi dobře funguje. Tak přenést tuto zkušenost a dobrou praxi na ty střední školy, kde bych ale viděla trochu rozdíl v tom, že by vlastně se ještě víc mohlo využít to vrstevnické učení, že by vlastně tam se využil takový ten peer efekt a byli by to třeba studenti oboru knihovnictví, kteří by fungovali v rámci té školy, protože budou těm studentům blíž. Bude tam víc jakoby ten vrstevnický přenos. Tak tohle mně přijde takové pořád jako taková aspoň na nějaký pilot to zkusit. Pokud by byl zájem, tak tam si myslím, že... Ale ta hlavní myšlenka, co jsem chtěla doplnit, je jakoby být do toho terénu. Možná určitě typy. Vrstevnické učení, velké téma, a proč ho nepropojit už v tom středoškolském prostoru. Ti lidé se připravují na své profesi a třeba i ti budoucí knihovníci, kteří často těmi knihovníky potom nakonec nejsou, tak by se jim rádi stali, když by zjistili, že vlastně pracují už s někým, kdo bude potom povědět cílovou skupinu a můžou vlastně designovat ty aktivity společně. Dobře, výborně. A za mě já bych měla asi několik a krátkých, velmi krátkých věcí. Myslím si, že by bylo fajn, kdyby si teenageři mohli ty knihovny vybudovat podle svýho. Jo, kdyby vlastně jako přišla a řekli, mám tady prostor a já bych si tu knihovnu chtěl udělat tak, jak ji chci mít. Oni nechtějí mít tak, jak my ji budujeme. Oni prostě si chtějí vybudovat svou zašívárnu, svoje mraveniště nějaký, prostě, kde se budou cítit dobře. To si myslím, že jako velmi důležité. Tak vlastně více mladých PRistů do knihovny, protože jako to PR, to co říkala kolegyně, je vlastně důležité, protože knihovny nikdy PR neměly, ale prostě jako dneska je to vlastně jedna z nejdůležitějších věcí, jak změnit pohled veřejnosti a pohled těch teenagerů na ty knihovny. Jo? Prostě to je jako, to víme, že nám tam chybí a v knihovnách nebyly projekťáci a na to, aby jsme tyhle věci dělat mohli, tak potřebujeme peníze, takže sehnat peníze, jako spojit se právě s těmi nadacemi a zase pořád cíly na to dobrovolnictví, jdu zahraniční služby, nějaký stážisty, prostě tam i ze zahraničí, dostat do knihoven prostě cizince jako dobrovolníky, což je skvělá věc, protože oni budou všichni vidět, že vlastně přes tu knihovnu, kde oni působí jako dobrovolníci, se můžou taky dostat do zahraničí a to jsou ty různé příležitosti, které vlastně otvírají potom dveře do světa. A člověk, který prostě nemá doma na růžiku splánu, nemá to lehké, tak se přes tu knihovnu může dostat do světa, může
může se z něho stát vlastně jako skvělý člověk. A pak úplně poslední věc, já si myslím, že všichni, kdo studují učitelství, tak by měli mít velkou stáž prostě v knihovně, protože já si myslím, že každý učitel po 5 letech by si mohl přijít do té knihovny odpočinout, jako nemyslím, že nepracovat, jo, ale dobít se jako nějakou svojí energii a vlastně já jsem jako zjistila po těch 25 letech ve školství, že už tam odpočívám 5 let vlastně, jo, i když to tak jako určitě není, ale je to fajn. A my právě teď, jak jsme měli spolu ty krásné 3 projekty z operačního programu Věda, výzkum, vzdělávání, tak jsme se teď vlastně všichni z těch aktéři těch projektů spojili a chceme přes operační program Jana Moskomenský postavit nový projekt pojízdní knihovny do škol. Jo. A vlastně do učiliště a všude, prostě na náměstí a prostě wow, tohle je knihovna. A to najdete. Nenajdete to všude, ale protože to nenajdete všude, tak tady tu knihovnu si zavolejte a ona k vám přijde a bude tam malý makerspace a bude tam prostě jako divadlo a já nevím, co všechno možný. Takže jako těch věcí je hrozně moc. Se to otevírá se s takovým projektům, že vy uvidíte teda projektový výzev, které jsou a řekneme, že budou i právě opera, které třeba nabídnout možnost spolupráce s tématy, o kterých se tady bavíme. Poslední slovo dám si panu učiteli. Já bych to jenom krásně. Myslím si, že se to patří. Asi ještě v posledu do jedné webinaře je to jako komunikační. Myslím, že to je to, co zaznělo, a to vlastně téma komunikace. To, co si myslím, že vlastně, aby se všechno úspěšně zrealizovalo, je to, aby se to PR, marketingu, aby se otevřeli ty komunikační kanály právě s tím hodem a mezi těmi školami, aby si vlastně ty školy mě nebáli říci, kde mají slova místa, kde mají třeba nějaký aktuální problém, kde by třeba mohli najít nějaký ten společný bod, nějakou společnou věc, protože vlastně komunikace to nepůjde, ale když se to nenadejme, takže se ho dílá a řekneme se prostě, kde je ten prostor, čeho jsme schopni, kam chceme se dělat, co chceme dosáhnout, tak to se dostává první kámeta a chváme to. A přes celou nebo co vidím jako ta taktickou, tak si myslím, že to jsou nějaké workshopy, ale případně nějaké, řekněme, vzdělávací dílny nebo kurzy, kde si dovedu třeba zase představit i to, že se vzdělává jednak ten žák, ale že vlastně je to určené i pro toho učitele, třeba nebo pro další zaměstnance té školy, kdy jako škola, jako komunita vyrazí, nebo tam třeba pozve tu komunitu té knihovny. Je možná jako knihovní věcí, nebo ta zaměstnance můžou naučit něco u nás a potom to můžou právě realizovat nebo jako kladat se u sebe a my zase naopak o ní. Protože třeba já jako učitel, kdybych se chtěl rozdělat, protože jsem rozhodně chtěl, a nechtěl bych tam třeba být na nějaké online školy nebo někde, kde to právě to praktické. Protože po svých vzdělání, to jsem zažil právě na tom, co magisterském, volím na fakultě a tak dále, ale taky mělo, že se pořád nějakým způsobem si informaci předat. Takže tady se otvírá ten svět toho celoživotního učení a spojování vlastně těch kvalit jednotlivých institucí. A zároveň tedy i hledání těch slabých míst a pojmenovávání. To si myslím, že je to hodně klíčové. Časletí, takže já teď s dovolením dám prostor na jednu otázku. Pokud někomu z vás stíží tak dlouho, že byste rádi pomožili, tak jedna otázka může padnout, ať tady s našeho kolegy, které tady sedí, tak Znělo tam vlastně, že teenageři, bylo by fajn, kdyby si teenageři mohli designovat ty školy sami a vlastně i nápad pojízdné knihovny do škol. Ale vlastně na nemalém procentu škol fungují školní knihovny, tak jestli by naopak nebylo lepší využít vlastně potenciál těch školních knihoven. Ano, pracujeme na tom v rámci té mezirezortní pracovní skupiny. Je to jeden z bodů naplňování toho memoranda a my bychom vlastně ve spolupráci s Národní pedagogickou knihovnou Jana Moskomenské v Praze chtěli vlastně na tady tom propojení, aby se školní knihovny staly veřejnými knihovnami, byly zapojené do toho systému a staly se případně pobočkami těch pověřených městích veřejných knihoven. Tak to je náš cíl. Ještě teda dám slovo, ten paní kolegyně, když se to vlastně
Dobrý den, já jsem ze Středočeského kraje. Středočeský kraj je specifický tím, že tam je celá řada mladých rodin, hodně dětí, hodně mládeže. A v posledních třeba 10 letech ve Středočeském kraji vyrostlo velké množství komunitních center, které jsou financované evropskými penězi a jsou velmi dobré ve spolupráci s odborníky a dobrovolníky. Mě by zajímalo, co by se muselo stát, aby vlastně knihovna se mohla proměnit v takové komunitní centrum. A je to možná otázka na paní Linhartovou z vaší zkušenosti. Knihovna už komunitní centrum je, ale opravdu koncepce knihoven je postavená na třech pilířích. Podle mě ten nejdůležitější je to ta vzdělávací funkce, ale pak je ten vlastně ten pilíř komunity. Takže vlastně je to naplňování té koncepce té knihoven a samozřejmě ještě uchování paměti, jsme paměťová instituce, jsme komunitní instituce, vzdělávací, kulturní, takže ve své podstatě knihovny všechny směřují k tomu, aby byly komunitou a dosahujeme teď právě přesně toho, že jsme to dokázali strašně rychle tím, jak začala válka na Ukrajině, tak vlastně v tu chvíli jsou knihovny plné uprchlíků a mají tam skvělé zázemí a knihovny během 14 dnů se prostě úplně proměnili na centra, kde se učí češtinu, kde zapojujeme, kde pomáháme a funguje to úplně úžasně. První krajské asistenční centrum bylo v městské knihovně v Praze, pak už nestačilo, tak se přestěhovalo. Takže knihovny už jsou komunitními institucemi a komunitními centry a tam, kde nejsou, tak určitě brzo budou. A je to všechno o lidech a je to všechno také záležitost toho vzdělávání těch knihovníků k tomu, aby tu komunitní roli vlastně dokázali sami si vydefinovat a to mít naplňovat pomocí klíčky. Více času není, takže moc děkuji všem panelistům, kteří se účastnili v dnešním setkání. Děkuji, děkuji moc.